Mami, jsme cool mastici a baví nás účesy. Jsme nejlepší kamarádky a zažíváme spoustu dobrodružství. Soutěžní účes. Oh, to jsou drapodliny. Počkej. Ah, ty jsou pořádně špičaté. Tenhle sprej na vlasy je nejlepší. No jasně, že je. Je to ten samý jako v díle Honba za rekordem. S tímhle sprejem můžeme vykouzlit jakýkoliv účes. No tak uvidíme, co můžeme udělat pro hvězdu dne. Pro koho? Kdo to je? Necháš mě odhalit naše VIP pet? No dobře. O ne, jsem hrozně zvědavý. Už to bude. Je to Taylor. Taylor. Nádhera, to je naše sportovní VIP pet. Nikdy se nevzdává. Jako já? A já. Ale musíme pro ně něco udělat, a to rychle. Má závody na skateu a potřebuje dobrý účes, který by se jí nepletl. Co bychom pro ní mohli udělat? Mohli bychom... Už to mám! Skater style look! Ten z toho dílu! Skvěle! Na tenhle look budeme potřebovat kartáč pro Taylor, tenhle doplněk, s kterým vykouzlíme dokonalý drdol, nějaké gumičky, žehličku na vlny, její sponku a náhrdelník. Já miluju doplňky! První krok, nejdřív její vlasy důkladně vykartáčujeme. Kde jsi sehnala ten krásný kartáč? Je součástí celé sady! To je paráda! Vezmeme barevný pramínek a navlhčíme ho teplou vodou. Stiskneme žehličku a chvíli ji podržíme. A máme tu krásnou vlnku. Teď si vezmeme pramen ze středu a provlekneme ho tímhle doplňkem, se kterým vytvoříme dokonalý drdol. Teď ho ohneme tak, abychom spojili ty dva háčky. Ano, bude to úchvatné! A teď vezmeme gumičku a zajistíme s ní drdol. Na ozdobu přidáme její super star sponku. Co ty na to, stříčku Fabio? Dokonale! Počkej, potřebujeme její super náhrdelník. A nakonec, abychom zakončili skvělý look, aplikujeme náš nový sprej na vlasy. Přesně tak, potřebujeme sprej, aby její účes zůstal během závodu dokonalý. Wow, je to dokonalé a je to. Tenhle účes se nepohne, ani když Taylor udělá piruetu. Ručím za to, že může udělat tisíce otoček a tenhle účes bude pořád vypadat takhle. Počkej, potřebujeme fotky na sociální sítě. Krásná fotka, šupsni na Instagram. Super, ale teď bys opravdu měla vyzkoušet ten nový sprej. Myslíš, jaký bys mi udělal účes? Budeme improvizovat. Jsi si jistý? Ano. No teda, strýčku, nádhera. Uvidíme se v příštím videu. Ještě více zábavy najdete na našem kanálu, kde se můžete podívat na díl kresleného seriálu, kde jsme vytvořili úplně stejný účes. A nezapomeňte se přitom přihlásit k odběru našeho kanálu Kitoons. Přesně tak. Uvidíme se příště, kamarádi VIP Pets. Uvidíme se brzy. Nový účes, jdeme na Kyla VIP Pets.